Ahojky, vítám vás u dnešního videa. Omlouvám se, že tady je trošku ozvěna, dneska točím jinde. A dneska to bude rozbalování balíčků ze světa plodu. Víte, že už několik balíčků jsem od nich měla. A zase mi nějaký přišel, takže vám ukážu, co mi teda přišlo. Je tady mrazem sušený ovoce, to už jsem jednou měla a bylo to výborný. Je to takový úplně krásně křupavoučký a fakt to chutná skvěle. Ty maliny teda musím říct, že jsou takový jako kyselý. Když si tam dáte třeba tu švestku, která je strašně sladoučka, úplně výborná, si na to dáte tu kyselou malinu, ale jinak to chutná fakt skvěle, ty jahody jsou výborný. Nejoblíbenější moje jsou z toho asi švestky a jahody, to jsou fakt teda jako top. Tohle se teda jmenuje mix mrazík. Pak je tady mix smutý v hořké belgické čokoládě. To teda vypadá takhle. Tohle už jsem teda vyzkoušela jako normální, tady to sušený jako smutý. A bylo to hrozně dobré, je to takový křupavoučký a pak je to takový ovocný, pak takový super mlsání. No a v té čokoládě to chutná tak výborně, pak je to takový nezvyklý a strašně dobrý. Dávala jsem ochutnávat i všem kolegům v práci a všichni byli nadšení, že se to chtějí objednat, že to jako je strašně dobrý. Takže tohle fakt je výborný. Jsou tam teda nějaký banánový čtverečky, jahodový, rybizový a pak teda ta belgická vegan, hořká čokoláda, to fakt je jomka. Pak tu mám mix naše nejlepší sušené ovoce. Tohle už jsem taky měla a to je dokonalost, to už jsem skoro celý snědla. V práci jsem to ujídala, protože to bylo tak strašně dobrý. Ten ananas, ten je nejdokonalejší z toho. Pak i teda ty, co to je, mi to vypadlo, datle. Datle byly výborný. A i to mango bylo strašně dobrý. No vlastně všechno je to dobrý. Fakt všechno v tomhle tom ještě. Už se těším, až se dopracuju právě zrovna k té datli. Na to se těším, že až na spodku, až jsem se k ní nedostala, tak myslím, že tu zblajznu za chvilku. Dělají strašně dobrý tady tyhle ty tyčinky, proteinový, ovocný a takový. A teď tady mají nějaký nový proteinka. Mám tady čokosušenka, příchuť. Pak je tady proteinka čokomeruňka. Takhle to vypadá. Ježiš, to vypadá dobře. Tady to je taková... Tyjo, takhle to vypadá jak medovník. Teď jsem na něj dostala chuť. Pak je tady proteinka kešu a karamel. No tak to bude výborný. Jo. Pak je tady proteinka lískáč. Bude taky výborná. A proteinka perníček. Jo. Fakt ty tyčinky hrozně zasytěj, že je to fakt super na nějakou tu dopolední sváču. Perfektní. Pak mi tam dali granolka z kořicová, tak tohle bude bezvadný třeba do jogurtu, bude bio. Jsou tam teda ovesný vločky, lísková jádra, moruše, med, olivový olej, banán mrazem sušený, čokoládové hobliny z kořice. Takže super složení. Bude jak moc dobrý. Pak tady jsou kešu na sucho, pražené a solené. Kešu miluju a tohle bude. Myslím, že i takovej pytel bych byla schopná asi sníst, takže to bude hodně dobrý. Pak jsou tam jejich slavný ořechy, tady ty mix exkluzivka. A pak jsou tam všechny tady ty výborný druhy oříšku. Nejradši mám asi fakt z těch všech ořechů ty kešu. A pak tady ty, jsou to makadamy, ty makadamy myslím, ty jsou, i ty pistáci, no všechny jsou dobrý. Tak na takový to, taky ty zdravý tuky, abyste doplnili během dne, tak tohle je super. Pak mi tam dali takovýhle obří pytel těstovin a tohle jsou vegan protein rýžové těstoviny. Tak ty budou úplně super, zdravý a mohly by i zasytit až. Takže to si udělám třeba s nějakou vomáčku, třeba curry nebo něco takového. To by mohlo být výborné, nebo něco s brokolicí. Jo, tak ty určitě upotřebím, to je jasný.
No a jako poslední tady je jejich novinka, což jsou tady tyhle ty takový naštosovaný krabičky na cesty, takže si tam můžete dát všechno na nějakou dopolední sváču nebo něco, tady třeba bych si dala, nevím, jogurt, tady třeba tu granolu, pak nějaký oříšky na nějaký to zobání nebo ještě něco na to, nebo třeba zeleninu si tam můžete nakrájet takhle jako na takový ty špagety, jakoby, takový ty hranolky. Tak a vejde se vám to kamkoliv, fakt to není moc velký, je to třeba velký jak půl litrová nebo nějaká větší trošku flaška, takže super. Jo, to je přesně taková jako akorátní velikost, třeba na ten jogurt, něco takového, nějaký ovoce do toho, ještě nějakou tu granulu, tak jo, to určitě jako upotřebím, to fakt jo. A jednoduše to tam takhle zacvaknete, nebo si to můžete vzít jenom takhle, nebo si to můžete i přeměnit všechno. Tak si to tam jenom jednoduše takhle zaklikne a na cestu je to jak dělaný. Jo, to je fajn úplně, to se mi líbí, taky praktický. To určitě využiju právě zrovna třeba na tady ty jogurty, protože si vždycky to strkám do tamtý krabičky a do tamtý krabičky, pak si nesu 10 krabiček. No, takže tady to bude na svačiny jak dělaný, jo, to je super na to. No, tohle už je teda všechno, já mám teda z balíčku ohromnou radost. Jsou vždycky jako ví dobroty, zdraví, tak to je úplně fajn. No a já mám pro vás teda na jejich e-shop slevu, napíšu vám ho do popisku videa, tak si můžete taky třeba něco objednat, pak tam mají samý dobroty. Já se budu objednávat určitě nějaký oříšky v čokoládě nebo něco takového na svatbu, co chceme dávat jako takový dárečky každému na stůl. Takže to určitě odsaď objednáme. A budeme to být už snad komplet všecko. No, já doufám, že se vám video líbilo a těším se s váma zase u nějakého dalšího. Mějte se krásně a ahoj!